Františku, vítej v mikroforu. A tady ty seš vlastně, tě vítám doma. Ano, děkuji jen za pozvání a pěkný poslech vám všem, milí posluchači. Takže tuhle znělku miluju samozřejmě už mnoho let. To je znělka, která nás provází od puberty pomalu. Vět? Ano. Františku, mohl bych se zeptat na třeba pořad Dobré ráno a tak dále, ale já začnu úplně odtadama. Poslouchal ty si jako kluk, tedy ještě předtím, než začalo vysílat mikrofonům, rozhlas? Jej, to víš, že ano, protože když jsem byl kluk, tak rozhlas, to bylo médium, nebyla i tehdy televize, to bylo médium, které tu rodinu stmelovalo. Určitě si pamatují všichni takové to zelené magické oko na přístroji a pak si pamatují třeba sobotní hry nebo operety. A najednou večer u nás doma vždycky byla, svítila jenom malá lampička a my jsme seděli a poslouchali jsme třeba pohádky. A musím říct, že rozhlas byl mým společníkem a miloval jsem třeba i sportovní redaktory, jsem se jim obdivoval, jak oni hlasem dokáží namalovat obraz vlastně ve zvuku. A přiznám se, že jako kluk jsme hráli s bráškou a mými bratranci knoflíkový hokej. A já jsem se je snažil napodobit. Takže jsem reportoval, urážel jsem samozřejmě své protihráče, mírně oni mě všelijak ubližovali, ale měli jsme se rádi. A kdyby mě napadlo, že tyhle ty velké vzory jednou budu potkávat na chodbách a budeme přáteli, budeme si týkat, budeme se znát. A šlo to dokonce tak daleko, že když jsem studoval na průmyslovce strojní, představ si, já měl maturitu na strojní škole, na technické škole, na strojní průmyslovce na Smíchově, bezvadní, a tam jsme měli pana profesora Havla na češtinu. A ono to tak se mnou bylo, takže vlastně takové ty technické předměty, jako je fyzika, to mi pomáhali kamarádi a já zas nasazoval hruď právě v češtině, v literatuře a v takových těch předmětech. Františku, to je všechno hezký, ale já bych potřeboval nějaký důkaz, že jsi básník. Nemáš tam po ruce nějakou třeba krátkou básničku? Krátkou básničku, já nevím. Já teď mi napadla z hlavy jedna, já jich moc z paměti neumím, jedna, a to mě zaskočil trošičku Tomáš Sláma, jednou, když mě pozval do tobogánu a z něčeho říká, hele, zkus mi zrýmovat srdce. A najednou z toho vznikla ta básnička Před zastavárnou. Nikdy nebudeme chudí, říká smrťák smrtce, vždycky můžem zastavit něčí zlaté srdce. Tak to z toho vzniklo. No, to je hezký, ale trošku smutný. Určitě naše realita. Dnešní mikroforum smutný nebude. Ne, Františku, ty jsi naznačil, že jsi maturoval určitě z matematiky a možná z deskriptivy a z takových těch naprosto vzdálených věcí od poezie. Ale začněme tedy ještě dřív, než se dostal na průmyslovku. Kde ty se narodila? Kdy mělo to místo tam, kde jsi prožíval dětství, na tebe nějaký zvláštní vliv? No zdali, to se ví jako... Já si myslím, že na každého dětství vliv má, nebo by mělo mít vliv třeba takový, jako mělo na mě. Já jsem se narodil v Praze, ve Veleslavině jsem Vltavou křtěný. Moje maminka byla ale z venkova, takže jsme jezdívali za tetami vždycky každý víkend na venkov. Tam jsem se naučil vlastně i pomáhat. Zjistil jsem jako kluk, jak píchá strniště, že? Jak jsou nepříjemný vosiny, ale taky jak voní posekaná letní tráva. No prostě jak drsný jazyk má kráva, nemusel jsem se ptát, z čeho se vyrábí mléko jako dnešní děti. Takže moje dětství bylo velice pěkné a my jsme bydleli v domě, kde bylo kino. A já jsem vlastně od malička měl možnost vidět všechny filmy. Na dvoře byla taková kůlna vedle promítací kabiny a tam byl obrovský větrák. A my jsme mezi lopatkami toho větráku jsme se dívali do sálu, bylo vidět na plátno, takže jsem viděl všechny filmy. Jen jsme museli říct panu Míkovi nebo panu Nimčovi, aby nezapínal větrák během promítání, což by stejně neudělal, to by hučelo. No a pak, když se k tomu přidá to, že můj tatínek byl členem tehdy ELKU, Evropský literární klub, tak jsme měli doma malou knihovničku a já ji vyluxoval postupně po regálech jednu za druhém. Takže já jsem ty zážitky potom venku přeměňoval ve hru
na taková ta všemožná klukovská dobrodružství. Hele, a byla to zvláštní doba, která byla, když to porovnám, neměli jsme toho tolik, jo, vlastně třeba jako mají dnešní děti, ale to vůbec nehrálo roli. A byli jsme šťastní, prostě uměli jsme se radovat z maličkostí a to si myslím, že je strašně důležitý pro život. Naučit se tohle, aby člověk si dokázal vážit každý pěkný chvilky a radovat se i z maličkostí. Samozřejmě jsem se snažil, že my jsme byli víc venku, dneska děti, maminky, děti vyhánějí od všech počítačů a mobilů ven, když to nás těžko scháněli domů, že? Protože my jsme furt lítali, to si zřejmě jsme na tom byli podobně. Takže my jsme byli takový a milovali jsme sport ve všech podobách, pohyb nám byl velice blízký. Když já jsem byl kluk, tak tehdy vítězil Zátopek a my jsme si ti na něj hráli. A běhali jsme na takovém hřišti, na takový jako pomyslný závodní dráze jako on. A mělo to úžasnou věc, my jsme se naučili chytat druhý dech. A to je strašně důležitý. Zátopek říkal, když už nemůžeš, tak přidej. A my jsme si tohle říkali taky a ono to opravdu funguje. Jestli jsi sportoval do té míry, že jsi třeba někdy běžel, tak teď už to ne, teď už to nepadá v úvahu, ale tehdy prostě ta únava byla překonaná a zase si běžel lehce. No, mé dětství bylo krásné o to, že jsme chytali čmeláky do krabičky od zápalek a vyměňovali jsme si, tehdy byli v módě sbírat, sbíralo se vlastně všecko, že jo. Od obalů, od žiletek, žvejkaček, poznámky, prostě všecko. Bylo to krásné jako dnes. To děti taky dělají. Doufám, že to ještě dneska děti dělají. Musím se mnou čas zeptat, jestli něco sbírají. No. Tak to já myslím, že všechno, co jsi říkal, tak to jsme všechno zažili. Dokonce to kino Veleslavín já si pamatuju. Ano. Protože shodou okolností já jsem se narodil na druhém kopci, na Hanspaulce. Ano. Takže někdy jsme dokonce do toho kina Veleslavín taky chodili. A určitě ty jsi zabloudil na Bořislavku do kina. Ale to na není, samozřejmě u Konečné tam vlastně. Ano, a 23. tam. No. A víš, že tam kdysi kousíček bylo ještě i koupaliště, ale to už je tak dávno, to jsem byl hodně maličkej. Tak vím, že se tam někde, že tam někde bylo koupaliště blízko a už bych nikdy si nepamatuju přesně kde. Ve Veleslavíně? Ne, tam u Bořislavky někde něco bylo. No, nejbližší bylo v Tichý Šárce, co já si vzpomínám. Já vím, ale tady mám pocit, že jsme někdy jednou šli na nějaké koupaliště a měl jsem vždycky pocit, že to bylo na té Bořislavce, ale to nemá, myslím si, teď význam. Třeba by nám nějací, jestli nás poslouchají nějací pamětníci, tak by nám mohli poradit. Já vím, že tam byl rybníček na té Bořislavce. No, myslíš, že jsou starší pamětníci než my? To už těžko, viď. Ale jestli můžu, jak se vrátit k té průmyslovce, jo. My jsme tam měli na češtinu pana profesora Havla a to byl takový klasický gymnaziální pan profesor, doblesní, který prostě toleroval takový ty věci, jako když Pindel Linhart mu tvrdil, že Jan Neruda strávil většinu času na Malé Straně a takové věci, tak jenom mu takhle trošičku zacukal ten knírek a dal nám jednou slohovou práci reportáž a já jsem napsal sportovní reportáž. A bylo to úžasné, protože pan profesor přines práce a teďko jednu po druhý bral a každý mu říkal, jako co tam jako udělal špatně a co dobře. A mě pořád nemenoval, až tam zval posledně a říká, a teď bych prosil pana kolegu Novotného. Tak jsem přišel, říká, přečtěte nám to. A já jsem začal číst a vlastně jsem to odreportoval. Tak, jak jsem to dělal u toho knoflíkového hokeje. A myslím, že jsme hráli se Sovětským svazem. A já najednou jsem říkal, jako je to 2-2, ale vlak ujíždí po pravém křídle. Sověti odvolali branku, vlak střílí. Puk se blíží do branky, už je za čárou gól, že? A teď jsem to zařval, a celá třída prostě sledovala, jak reportuju, a to gól zařvali všichni, kamarádi, spolužáci. A v tu chvíli šel po chodbě pan ředitel, a teď si šel to gól z té třídy, tak otevřel dveře, vešel a podíval se na pana profesora Havla, říká, co pak se to děje.
A pan profesor Havel si nás absolutně všechny získal, protože řekl, pane ředitel, teda myslím, že říkal, teď nevím, jestli pane nebo soudruhu tehdy, říká, právě jsme porazili Sovětský svaz 3-2. A měl nás vlastně, no bylo to, byly to krásné věci prostě s tím. Ono, víš, ono v každé době, i v této, která je teď taková, na kterou už, který jsme všichni trošičku, řekl bych, vyděšení a jsme prostě z ní celý nervózní, vystrašení, vždycky je něco, nebo je spousta lidí, kteří jsou úžasní, vzácní, cení a v každé době vznikalo něco pěkného. Víš, to, tahle ten covid pro nás měl tu výhodu, že nám připomněl jednu věc, jak tenká je nitka, na které visí všechny naše jistoty. A jak bychom se měli zamýšlet a poučit se trošičku z té situace a co je důležité v životě, co ne. A je to taková velká zkouška charakteru samozřejmě. A já si myslím, že v každé době, jak jsem řekl, vznikalo něco pěkného. Já jsem si na to vzpomněl a taky si to můžu tohleto naše povídání teďko zakončit takovou úvahou o psí době. Můžu? No to víš, že jo. Ty máš všechno povoleno, Františku. Děkuju, tak to je úžasné. Je to psí doba a psi se o kost perou. Strach svírá hrdlo, mor tančí krajinou. Hledači zoufalí pravdy se nedoberou, když jednu minci moci mění čas za jinou. Tak jako vždycky bylo, skřivan však znovu vzlétá. Písnička naděje dá stromům novou mízu. Někde uprostřed zvadků i na hnojišti světa maluje Leonardo svou slavnou Monu Lízu. To je moc hezký, Františku, víš, čím to je, že v našem životě ta poezie je potřeba a přesto se hlavně z obchodů, z knihkupectví vytrácí. Hele, já myslím si, no ono po poezii se sahá často, když je jako lidem ousko, ale já si myslím, že přeci jenom vytrácí se, ale já jsem šťastný za to, že prostě vím, že jsou lidé, kteří čtou, kterým pomáhá, nebo je jim s ní třeba chviličku dobře. A ono je to tak, že víš, hráli jsme písničku před chvilkou a já jsem si najednou uvědomil, že kolik máme skvělých textařů v historii, od Ivo Fischera, od Zdeňka Borovce, který nikdy nešli vlastně pod čáru. Ale vem si, jak jsou krásné texty právě třeba Zdeňka Svěráka, jako byl tenhle, když vemeš Plavení koní krásný, který říká, moje milá plaví koně na soutoku, něžnou nohou dotýká se jejich boků. A pak říká jako, moje milá plaví koně, jsou to koně mý. Nad tou krásou ptáci stichnou soutok oněmí. No to je nádherný. Nebo si vem texty písničkářů Jarka Nohavici, že jo? Nebo když vemeš krásný texty Michala Horáčka. Jo, to jsou vlastně, my máme spoustu dobrých básníků. Ještě a do řady dalších. Františku, já bych tě měl aspoň trošičku představit. Já musím prozradit, že ty jsi vystudoval filozofickou fakultu a taky postgraduálně fakultu žurnalistiky. Ano. Dokonce s zaměřením, myslím, na teorii komunikace, nemýlím-li se. No ale samozřejmě pro mě seš především básník a já si vzpomínám, že ty jsi vlastně taky znám jako, řekl bych, téměř dvorní textař jedné skupiny, kterou já mám osobně taky velice rád. Jejich principál takzvaně oslavil nedávno významné životní jubileum, to se hezky říká takhle, významné jubileum. Ano. No je to spirituál kvintet. No, ano, taky si napsal řadu písniček pro Karla Zicha. A já si myslím, že bychom měli začít od toho. Víš, ale já se tě zeptám, kdy jsi začal psát básničky, v kolika letech? No já myslím si, že to byla puberta, nevím přesně kdy, když jsem viděl Manon Lescaut, tehdy D34, a to je krásná hra. A já jsem přišel domů a vlastně jak je tam to Manon je motýl, Manon je včela, Manon je růže hozená do kostela, tak já jsem přišel domů a dělal jsem nové variace na to, co je to Manon. A to si, pokud si tak uvědomuji, tak to bylo vlastně první takové
můj takový jako větší pokus, jinak samozřejmě jako všichni kluci jsem přemýšlel o nějakých říkánkách, ale to bylo takové, co mělo nějakou formu. Jenom když jsme u toho, u téhleté hry, to se mi vybavuje jedna historka, jak básník nezval, byl v divadle a teď tomu herci, co tam hrál De Grie, tak mu říkal asi, jak si představuje, že by to měle hrát. A šel kolem jiný herec a říká, mistře, nedělejte to, on by vás mohl poslechnout. Jo, takže jako básník vždycky někdy vidí ten svůj, to svý dílo trošičku jinak, než je potom třeba ve filmu nebo realizovaný na jevišti, když to napíše ten, tu hru. Ale jako to se mi nestalo, protože mé texty vždycky zpívali kluci tak, jak jsem je napsal a krásně vlastně je. Navíc oni, jak Dušan, tak Jirka Tichota, sami psali překrásné texty. Takže ono, pro mě to je velká čest a radost, že jsem s nimi vlastně skoro od počátku byl. A vzpomínáš se na některý z těch textů, který je obzvlášť ti je drahý? Hele, těch textů je řada. Je to třeba Ghetto, který krásně naspíval Karel Zichto, protože to zpíval Elvis Presley. Vím, já na mě hodně šly balady, ale víš, protože co bylo první písničky, které vyšly na desce, to byly písničky renesanční, protože Jirka Tichota, to je prostě tak úžasná osobnost naší kultury, kterou určitě čas ještě jednou docení, tak on neváhal tomu publiku zíčkanému prostě spirituály a baladami anglosaskými najednou nabídnout renesanční muziku, což není vůbec obvyklé, protože on navíc je hudební vědec, který ty přepisy té hudby dokázal převést do současnosti. Takže najednou zazněla renesanční pavana, tak jak ji tančili lidi na dvoře Rudolfa II. A všichni to krásně zpívali a to byly i první texty pro Karla Zicha. Takže a navíc myslím si, že jeden poslední text, který Karel Zich naspíval, asi vůbec poslední, který naspíval, on to nazval Smůla všech smůl. To je takový vlastně text první, nebo krásný český blues, z toho nakonec vzniklo. A musím říct, že to vzniklo tak, že on, když viděl rukopis knížky Blažení, tak najednou vzal tuhle básničku, říká, hele, to je moje. Já jsem říkal, jak on říká, já z toho chci udělat blues. A udělal ho krásně. Vždycky, když jdu přes křižovatku u Anděla, tak čekám, že mi zazvoní mobil a ozve se Kája a řekne, hele, poslouchej, teď jsem tam dal foukací harmoniku nebo něco jiného. Prostě tak tím žil a pak odjel se potápět a potopil se a vyplaval už na úplně jiným břehu, než jsme chtěli. Ale ta písnička už byla nahraná a v té knížce se jmenuje Obejmi lásko srdce moje. Takže nevím, chceš jí slyšet? No chci, to víš, že jo. Nasaď si brýle. Házím si korunou starých stromů. Pana a nebo lev, modrý je stůl. Větrné housličky hrají k tomu. Na duši lepí se smůla všech smůl. Tvé vlasy voní jak ticho v lese. V očích jak zlatý med slunce kane. U studny čekám na nečekané. Proč cesta s cestou teď nesejde se? Obejmi lásko to srdce moje, možná, že už nevíš, které to je. Ať vím, že blízko jsi, že jsi tady, mé dlaně bez tebe umřou hlady. Pod nohou bosou, ať zhoupne se mech, můj stín je na ruby z tvého stínu, až někam k závrati stoupá tvůj dech, trochu se zblázním a trochu zhynu. Na nebi podzimním hvězda vzplane, až vstaneme my, také tráva vstane. Co na tom, že už se připozdilo? Čím víc jsme dávali, tím víc zbylo. A teď jsem úplně v duchu toho Karla slyšel. Jinak to byl krásný kus mého života a jsem jim všem za to velice vděčný. Jsou to úžasní lidé a myslím si, že kdyby byli v Americe, tak by byl jednou z nejslavnějších skupin na světě, protože 60 let na pódiu. A teď, když přijdeš na ten koncert, tak tam najednou vidíš, tam už jsou tři generace v tom jevišti a všichni zpívají písničky. A, nebo když slyšíš třeba vyprodanou Lucernu,
jak zpívá s nimi Čelakovského Podcestného, tak máš najednou husí kůži a říkáš si, jo, ty Dušanovy boží mlýny nakonec asi opravdu melou. No, já si myslím, že určitě. A je to nesmírně záslužné, protože my potřebujeme mít v sobě určitou hrdost na něco, co tady třeba bylo. Zrovna ten Čelakovský třeba je taková asi ikona, kterou možná si ve škole ani tolik neuvědomujeme, ale v téhle té situaci to je pak už něco úplně jiného. No je, souhlasím s tebou. My jsme proto, třeba mě to nadchlo, my jsme s Luďkem Munzarem udělali vlastně 200 dílů, abych ne, 120 dílů jsme udělali vlastně pořadu, který se jmenoval Okouzlením slovem. A to byla vlastně, snažili jsme se o úklonu naší české řeči a byla to vlastně úklona obrozencům. Díky jimž vlastně si teď takhle krásně spolu povídáme. Díky tomu, že můžeme nazvat Úsvit Úsvitem. Že jo? A rosu rosou je to prostě, myslím, že si dobře připomněl, že tohle byly osobnosti, ano, kterým jsme za mnohé vděční. Františku, můžeme vzpomenout třeba i na Karla Hynka Máchu, který je neuvěřitelně vlastně stále, dalo by se říct, živý. Má i je něco, co si taky v sobě neseme. Ano, neseme se, i když předpokládám, nebo myslím si podle sebe soudě, že málo kdo ho zná celý ten Máj. Že vlastně v každém najednou přesně se rozvodní, to byl pozdní večer, první máj, večerní máj byl Lásky čas a závěrečné zvolání. A ten děj mezi tím se ne každému vždycky vybaví, si myslím. Ale to je, myslím si, úděl celé spousty písniček a básniček. Vem si jenom koledy vánoční, z těch taky známe vždycky první věci, sloky málo kdy je známe úplně všechny celé. No, teď já ti udělám radost. Nad dálkou temných hor poslední požár plál. V hluboké tichoto měsíce vzešla zář, stříbřící hlavité pobledlou mrtvou tvář a tichý pahorek jenž v břehu vody stál. Města jsou vzdálena, co bílý v modru mrak a přes ně v kraj daleký nesl se vězňů zrak. V kraji, kde co dítě on, ho dávný, dávný věk, daleko zanesl věk onen časů vztek, no a tak dále. Mohl bych ještě chvíli, ale Honzíku, kdybych měl klobouk a teď si mě viděl, jakože mě asi na té obrazovce vidíš, protože já jsem úplně jinde než ty, tak ten klobouk teďko smekám před tebou, úžasné. No, děkuji ti, protože od tebe mě to obzvlášť těší. Víš, Františku, je to v tom okamžiku je to jednoduché, protože jsme na té stejné vlně a vlastně určitě jsou hodnoty, které pro nás jsou takhle důležité. Ale mě napadá třeba, psal jsi ty jako kluk nebo puberťák třeba verše pro dívky? Jsi musel tedy okůzlovat. Člověče, já ti ani nějak moc nevím. Ani moc ne, já jsem byl takový docela, tak řekl bych, plachý člověk. To ani ne, ale fakt je, že slovíčka, ta mi byla vždycky blízká. Ta mi nesmírně chutnala ve všech podobách a velice se to vlastně vyplatilo i teď, protože mě velice pomáhají. Jo, samotnou mám k ním velkou úctu, protože vím si, že každé slovo za ta léta existence, jakou nabylo obrovskou sílu, kolik má třeba významu. Jo, kolik je i za těma významama, kolik je vlastně příběhu. Je to úžasná věc a víš, ono, já tvrdím vždycky, že poezie není to, že se něco rýmuje. Poezie je to, jak to říkám vždycky, že jak umíme vnímat svět. Kolik v něm vidíme barev, vůní cítíme, kolik cítíme chutí. A jak se dokážeme radovat i z takových těch maličkostí. A najednou zjistíš, že vlastně i ty nejvšednější věci mají svoji poetiku. Já strašně rád uvádím Báleček, ale protože jako příklad ten je profláknutej, tak si tě zkusím, dovolím pozvat a posluchače do cukrárny. To vzniklo vlastně v cukrárně v Klatovech, kam mě pozvali přátelé z Hifi klubu,
které taky teď na dálku zdravím. To, co, víš co, to se, co jsme říkali, všude jsou báječní lidi, který něco nenápadně dělají. Jsou to takový ty nenápadní dělníci na vinici páně, jak se říká. A ta jejich práce má úžasný význam. Tak tam vzniklo tohleto, ten důkaz toho, že i v cukrárně, v obyčejných věcech se nechá najít při dobrý vůle troška poezie. Dva větrníky, prosím, ať napnou plachty chutím. Mou laskonkou tě laskám a ovládat se nutím. Je ve mně indiánek, který tě vystopuje v košíčku s ovocem, nad kterým vůně pluje. Punc punče opel čas, čas schutí na pletky, z rukou mi do hoblinek vypadly štafetky. Už beze strachu stoupám té špičce na špičku, tvé nechutí mě vidět, chystám už rakvičku. Ano, Františku, tak to jsi zakončil skoro trochu morbidně, ale si... depák sladce. Takže sladce morbidně. Sladce morbidně, vidíš, jak jsou ta slova krásná. Františku, já jsem zapomněl přiznat, že mám v knihovně takovou jednu knížku, ta vyšla v roce 81 a napsal si, už víš, kam směřuju, veď? Napsal si s Jirkou Vejvodou a byla to antologie zpívajících básníků 60. let a ta se moc povedla, teda tahle knížka. No, děkuju. Ale myslím si, že stojí za to jí připomenout, ale ty jsi strávil v rozhlase a při různých rozhlasových pořadech, které si připravoval, psal, moderoval, opravdu hodně času a poznal si spoustu nesmírně zajímavých a vzácných lidí a velice hezky na ně dokážeš vzpomínat. Myslím si, že by stálo za to, aby ses o to podělil i s našimi posluchači. Jen to by bylo několik hodin vzpomínání a opravdu myslím si krásného, protože měl jsem velké štěstí na lidi, které jsem potkal v životě vůbec. A třeba když si vzpomínal, tak třeba Arnošt Lustig. Když mě vyšla první jako moje sbírka, která samostatná, ta se jmenovala Ozvěna tenká jako vlast, tak jsem na nějakou, tuším, že to byla vernisáž nějakých obrazů, jsem jí vzal a Arnošt tam taky byl. Mimochodem Arnošt vždycky, když se potkal s Karlem Zichem, tak mu musel zpívat ghetto. Ale tak jsem jí vzal a říkám Arnoštovi, prosím tě, tohle mi teď vyšlo, moje první dítko, přijmeš to? A on to vzal a zmizel. A za chvilku přišel a objal mě a říká, ty bejku, to je dobrý. On říkal jako kamarádům, ty bejku. No, ty bejku. To znáš. A já jsem říkal, Arnošte, prosím tě, jak to můžeš za takovou chvilku poznat? A on říká, víš, to mě naučil Aškenázy, že když vezmeš jakoukoliv knížku, kterou dostaneš a otočíš ji na libovolné stránce, začteš se, něco tě zaujme a uděláš to ještě dvakrát a opakuje se to, že tě zaujme, tak pak je to knížka, která určitě stojí za přečtení. A já jsem to člověče vyzkoušel a je na tom podle mého názoru hodně pravdy. To byl, a vrátil mi tu knížku a říká, a pro příští si špendíruju úvod. Já jsem říkal, je Arnošte, toho si moc považuju. Ale myslel jsem si, že on v tom návalu to prostě, co měl na to zapomene. A byl jsem na chalupě a najednou telefon říká, tady Arnošt, hele, poznamenej se, já ti jenom řeknu, co jsem poslal do nakladatelství, ten úvod. Já totiž jedu teď na letiště a letím zase učit do Ameriky, ale máš to tam a tak mi nadiktoval úvod, který mě velice dojal a byl ke mně velice lichotivý. No a z těch lidí, které jsem poznal vlastně, tak třeba, víš, s Janou Hlaváčovou jsme dělali několik let cyklu šanzonů, songů a písniček. A já jsem si tam vždycky dovolil dát pár veršíků a jednou Jana říká, prosím tě pěkně, co to je za verše, Luděk by strašně chtěl poznat toho, jako čí jsou. Já jsem říkal, moje, ona říká, neblbni, tak to musíš to. A tak já, když jsem jednou nesl zase opožděně, jako vždycky scénář k ním, tak Luděk přišel a vlastně tam jsme se dali dohromady, on byl po těžké nemoci a jako dost se z toho berchal
A tak jsme si začali povídat a zašli jsme do cukrárny v Modzanský, tehdy jsme tomu říkali, to už je takový okřídlený, na hřbitovní soupravu Věneček, rakvička, černá káva. A pak jsme tam chodili stále častěji a povídali jsme si. A už on si dával harlekína jako herec, na mě zbyl ho spíš ten Větrník. A potom vlastně mostě toho setkávání jednou k nám přišlo a potkalo se na něm naše přátelství. Opravdu krásné, hluboké, protože jsme o sobě pak věděli všecko. A vznikla z toho i spolupráce, protože já jsem věděl, že on rozhlas velice miluje. A také to umí. To byl vlastně herec od Pána Boha. A najednou prostě já jsem slyšel spoustu krásných historek ze života, z práce. On vypadal trošičku nepřístupně. On si taky každého moc k tělu nepustil, ale byl to člověk, který měl obrovský smysl pro humor, jinak by nebyl vlastně místopředsedou spolku dobráků v Národním divadle, že tam byl předseda Grus, jeden místopředseda byl Bezouška a druhý byl Munzar, mladíčky, že jo, který tam vlastně přišel hrozně brzy, protože tehdy pan Rada Krejča už jako objevil, jaký má talent, když točil vlastně svůj první film, jo, ještě na škole, to byl Dědeček automobil. A ten Luděk prostě ten humor prokázal nejen přitom, ale on ho měl v sobě. Já jenom teď nabídnu historku, která se moc ví. On mě vykládal, že třeba ve Stavovském divadle byl chlapík, který nádherně zpíval, který mohl od minuty zpívat v opeře, ale měl tak ukrutnou trému, že vlastně na to jeviště nemohl. Ale jednou takhle v létě říká prostě, tak dělal kulisáka, protože to divadlo miloval. A teďko přinášeli kulisy z toho náměstí, že jo, do divadla a on zpíval. A jak si zapomněl se a začal zpívat a najednou tam kolem byl obrovský dav lidí, jak to chodilo, turistů i všech. A nábožně poslouchal, jak ten chlap zpívá a Luděk šel do divadla a viděl to. A tam jeden takový pán, takového taky profesorského typu říká, to je úžasné. To je úžasné, a Luděk říká, vidíte. A teď si představte, jak u nás zpívají solisti, když takhle zpívají kulisáci, že jo? A on to byl opravdu úžasný to. A ten Luděk byl všestranně nadaný. Vem si, že on to byl úžasný sportovec. On hrál výborně fotbal, výborně plaval, on byl vodní scout, jezdil na koni. Dokonce jezdil na koni, který pak jel Velkou Pardubickou, tuším, že se jmenoval Mocná, že jo. Jako automobilový závodník byl mistr světa v těch veteránech, ale nejvíc miloval to svoje létání. A když jsem se ho ptal, co na to má nejradši, tak on říkal, víš, nejradši já mám to přistání. Když jsem najednou na zemi a můžu poděkovat za všechnu tu krásu. A to bylo úžasné. A on říká, víš, nejradši mám Větroně. A teď třeba říkal, historiku říká, tak my jsme jednou jeli do televize Noé, do Ostravy a teď jsme celou cestu povídali vlastně o létání a on mi říkal o mracích, jak jsou krásné, jak jsou záludný. A říkal spousty historik a říká, že on měl, tomu se říkalo plachtaské C-čko, to je takový odznak, musíš přeletět obrovskou vzdálenost na tom Větroni bez motoru a být určitě nevím kolik hodin ve vzduchu. Zkrátka to se nedá nijak koupit, to se musí vylétat a on ho měl. Byl na to nesmírně hrdý a vykládal mi třeba historku, jak letěl nějaký závod takovýhle. Říká, krásný léto a teď jsem letěl a najednou vidím, jak dole pode mnou ženský hrabou trávu. A tak jsem z toho Větroně a tam je všecko slyšet, jsem se naklonil a ze zhora jsem zavolal, pomahej pámbu. A ty ženský kuchrna se koukli na ten nebeský, tam ten božský hlas nahoru. A teď je to leta, a teď mu začali mávat, co říká, jedna dokonce sundala blůzičku a mávala s ní nad hlavou. Nic pod ní neměla, kamaráde, závod, nezávod, já málem přistál. Ale jako dokončil to zdárně. Víš, takový byl Luděk. A Luděk, být s ním ve studiu, to byla vždycky nádherná, krásná, velká škola. Ten, kdyby tu teď seděl proti mě, tak takhle bude dělat rukama, jako abych zpomalil, jo? Že jsem chrlič. Ale on krásně člověka naučil, jaký význam a jak krásně mluví třeba pauza. A on miloval tu chvíli ve studiu. On třeba, když měl trápení s nohama, boleli ho, tak se došoural vlastně k Prahu,
toho studia, ale jak ho překročil, tak najednou byl zdravý. Jo, prostě seci a nic ho nebolelo. Byl šťastný. To je jako, vždycky to bylo studia, to byly trojka, to předtím byly takový stoleček. A teda, když jsem přišel do rádia, tak jsem tam někdy zašel, protože tam byly všechny ty obrovské herecké osobnosti. Pili kafíčko, že hulili a hlavně se povídali historky. A já jsem tam nábožně v koutku stával a poslouchal jsem, pak pan režisér Horčička řekl, jdeme na to, že jo, teď oni se zvedli a šli. No, nikdy mě nenapadlo, že třeba s tím Luťkem budu někdy sedět ve studiu já. A byly to krásné chvíle a moc jsme na to oba rádi vzpomínali a dokonce myslím, že i něco se nám podařilo. Já mám třeba velkou radost nejen z toho cyklu, toho okouzlení slovem, ale třeba jsme udělali setkání s Karlem Čapkem se to jmenovalo. To mě napadlo, že já jako básník 21. století zajdu za Čapkem a na některý téma si s ním budu povídat. A z Čapkových esejů, fejetónů a sloupků vlastně jsem udělal rozhovor. A předtím jsme to téma rozehráli s Luďkem a on si pak jako vzal jeho vestu, on mohl, protože on to u Čapku dobře znal. Paní Šenpougová byla jeho kolegyně v divadle. Říkal, seděl jsem na Čapkově židli a věděl jsem mnoho, co jiní nevědí. A tak jsem mu to říkal, tu myšlenku, mu říkal, tak jo, a já jsem si dnes takzvaný pilotní projekt, to znamená jako zkušební jeden pořad, tuším, že to bylo Politikum, dal jsem to Luďkovi přečíst a on si to přečet a jak v nás zbublala ta autocenzura, ještě říká, tak tohle nám nedovolej odvysílat. To je tak současný a krásný. A oni to odvysílali a bylo z toho 80 dílů. A myslím si, že dokonce nám společnost Bratří Čapku za to pak dala medaili Čapkovi. A ty jsme si oba moc považovali. Luďkovi jsem o ní povídal ještě asi jako poslední člověk, který s ním mluvil, než odešel do toho nebeského studia. A byl šťastný. Druhý den po pouzbu jsme šli s Bárou tu medaili přebírat. Český rozhlas Dvojka, páteční noční mikroforum a můj dnešní host, básník František Novotný. Františku, žijeme v takové zvláštní době. Přestože vzpomínáme, tak samozřejmě ty poslední měsíce nebo poslední rok nás hodně ovlivnil a především to byl ten neviditelný nepřítel, který tady někde si putoval v ovzduší a všelijak nám chystal nejrůznější nástroje. Jak ty si dokázal zvládnout tenhle rok? Protože vidím, že máš pořád dobrou náladu a že jsi pořád plný energie. Hele, myslím si jako všichni. Samozřejmě každý má obavu o ty své blízké, že psychiatři, vy klidně definujete minimálně tři druhy strachu, které to vyvolává, že strach z věci, strach o své blízké a strach vlastně jakoby z budoucnosti, že z toho, co to přinese. Ale jako všichni ostatní, měl jsem štěstí, pokud jsem nějak stačil zaznamenat, tak jsem tu potvoru nechytl, ona nechytla mě. Přibyl jsem samozřejmě, zestárl jsem zase o pár kilo, ale jako musím říct, že hledal jsem vždycky to, co je v tom dobré. Najednou máš víc času, já si myslím, že spousta lidí bude mít hezké zahrádky, ale jediné, co mě vadilo, že ubývá čísel, na které, když zavolám, že už je nikdo nezvedne. Vzpomínám, že třeba na Nový rok jsem zjistil, že vždycky na Nový rok kamarád Harry na chalupě vždycky vyběh po Silvestru a začal troubit a sestřelovat hvězdičky. A já jsem najednou vytočil jeho číslo, protože on už zemřel právě a najednou tam se ozvala ta jeho trompeta a já říkám Harry, Harry. A najednou tam bylo ticho, to krásný vesmírný ticho a volané číslo už vlastně nereagovalo. Ale to jsem si teďko trošičku malinko zabásnil. Ale vlastně najednou si viděl, kolik lidí je ochotný dělat něco pro druhý. Kolik lidí je úžasných, statečných a na druhou stránku, kolik je vlastně morálně vlastně lidí úplně zkažených, zničených. Ale tak si myslím, že bychom si z toho neměli brát nějak moc něco, co by nám dělo vrásky na čele, protože víš, vždycky je s námi jedna milenka, která nás neupouští, když chceme.
Každý den s tebou usíná, každý den s tebou vstává. Milenka ze všech nejdražší a ze všech nejskromnější. Je stínem stínu v každý čas, je důstojná, je hravá. Milenka, jistota naděje, v té nejistotě zdejší. To je všechno. Milý Františku, víš, i když bychom si mohli ještě dlouho povídat a napadá mě spousta otázek, které bych ti ještě chtěl položit, ale dnešní mikroforum, stejně jako všechny jiné, i to naše dnešní mikropoetické, tak má svoje limity a svůj čas. No a blíží se pomalu konec. Ale... Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.